jeskyní zvíře. Jeskyní tygříček. Naše jeskyně výpustek, projdeme si téměř celou trasu vlastně. Já vám řeknu pár teplých slov, samozřejmě o historii jeskyně potom v té místnosti vevnitř. Kdo jste byli ve výpustku a nebudete chtít jít hned do výpustku, tak můžete se mnou, že? Tady s tímto pádem, to je jeden z hlavních jeskyňářů tady skupiny Křtínské údolí. A půjdete samostatně do Drátenické, je to asi 250 metrů odtud tady chodníček. Ještě než přijdete na tu silnici, je dopravá cestička, po červené, půjdete po ní a dostanete se k té Drátenické. Kdo pojete do výpustku, tak po projití výpustku, to bude trvat zhruba nějakých 45 minut. Potom buď to samostatně tam půjdete, se přesunete do Drátenice, kde na vás budou čekat, anebo Jirka přijde sem, vyzvedne si vás tady a odvede si vás. Jo, zhruba za tu 15 minut, kde tam budou taky stravit asi půl hodinu. Tam je to
Odsud se přichází, tady je ta hlavní budova, a tady je výpustek model z vrchu. Takže teď půjdeme tím skalním masívem a já vám budu popisovat některé věci, které děláme.